Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším videem ze hry Players Unknown's Battlegrounds. Říkal jsem si, že bychom si mohli zaletět tady na ostrov, podívat se, co je nového. Si někoho nepotkáme, nezastřelíme, nebo spíš někdo nezastřelí asi nás. Uvidíme. No, kam pak ale vyskočíme? Já bych to viděl tady asi. Se mohli vydat trošku jako bokem lehoulince, tamhle třeba. Tam půjdou i ostatní, zřejmě, evidentně. Mám něco v záloze, kdyby to náhodou bylo přelidněno? Já měřím tamhle na to téčko. V záloze by mohlo být tamhle vlevo tyhle z ty budovy. Případně bažiny, ale tam to úplně neznám. Nemocnici úplně nechci. A i vpravo jsou nějaký baráky, tam by se našly nějaký zbraně určitě. Minimálně pistole, brokovnice. Kde jsou všichni? Tady jeden. Ten mobil bych si taky mohl dát někam dopryč, že? Aby mi tady nezavazel. Co? Jo. Vypadá to. Vezmem prvé sklad. Přijde, že ty sklady jsou jakože... Asi na tom líp, co se lootu týče. Tak pojďme na to. Už jsem to zase nějaký ten pátek nehrál od toho minulého videa. No, prostě v podstatě od toho minulého videa jsem to nehrál. Jak víte, tak já úplně nějak to PUBG jsem nehrál nikdy mimo streamy. A vzhledem k tomu, že nejsou žádný streamy, tak nehraju moc PUBG. Dobrý. Jdeme dovnitř. Hele, Vektor. Tak, jo. Beru. Můžeme zahodit. Ještě něco tady zajímavého. Ne. Tak, tohle je zajímavé, ale... A přepneme si klávesnici, takže třeba bychom mohli, a nevím, občas se to hodí. Do pistole, tohle super, tohle teda zahodíme, kuše, něco pro sakra, jsem si nepřebyl, jako vždy. Ale stejně jak člověk má ty už dvě zbraně hlavní, tak ta pistol je tak nějak, řekněme, zabitá. I když nemusí tomu tak být. Akorát bych si to mohl zesílit. Kde máme ovládání hlasitosti? Zde máme ovládání hlasitosti. Výborně. Až mě někdo zabije, tak asi ohluchnu, protože to řve jak blázen, ale... Co bych pro vás a hlavně pro sebe, abych se nestrapnil, neudělal? Bandáže. Hele, 45 tam byla. Beru. Vesta. Paráda, smoukný. Helmu. Nezazdil jsem zase někde nějakou helmu. Hele, supresor. Tohle beru. Paráda. Kde je kruh? Kousek. Můžeme jít s kruhem víceméně. To je super, můžeme jít s kruhem. Protože za náma by teoreticky nikdo moc neměl jít, takže si můžeme dovolit jako hezky postupovat s kruhem. Super. Tak. Trošku se nalutujeme. Vezmeme to ještě lehce dozadu. Třeba tam něco najdeme. Myslím, že tam nikdo úplně neskákal.
Nahoře dveře otevřený, ale to nic nemusí znamenat. To prostě hold bývá občas. Uzina. Brkovnice. Já si asi vezmu ten Tommy Gun místo toho vektoru. Protože si říkám, že se s ním asi potřebuju naučit lehce zacházet. Ty vole, a asi si vezmeme místo M16 AKčko, protože těch nábojů prostě máme víc. Tak, zásobník můžeme dát nějaký, výborně, tohle můžeme, výborně, tak. Ale tady je věcí, tam je lékárnička. Extended, to mě úplně asi netrápí. Co to máme, quick draw, to nepotřebujeme, vertical, dá se to tam? No jo, vlastně ono to bylo tenhle ten, že jo. Aha, no. A ještě, ale dáme, můžeme dát extended? Jo, počkej, já to nemůžu vzít, sakra. Tak. To byl lak, aha, dobře, už jsem si říkal. Už jsem si říkal. Dobře, ale co zahodíme, protože já to mám 50 nábojů zahodíme, tak. Kolik máme času? Nemáme čas. Už se to blíží. Dvojka. To je zbraní. Helma, konečně. Painkillery, konečně. Frag grenade, jasně. Dva. Ne, dva zahodíme, tak. Tyhle ty. Jedna lékárnička, já jsem ale ještě viděl lékárničku tady, myslím, že? Jasně, tak. Tak, tak, tak. Co jsem viděl tady? Tady jsem viděl nic. Dobře, ale nemám žádný puškohled, nic. Žádný scope. Kam jdeme? Zpátky přes pole, přes tyhle ty srandy. Nebude tady někde auto? Jak to máme daleko? Docela daleko. Neviděl jsem tady někde auto. Tohle potřebuju. A to je tak nějak všechno, co asi potřebuju. Dobře. Jdem. Na pobřeží bývají auta. Nějak prázdno. Přes to pole se mi teda upřímně úplně nechce. Jakože bych to musel brát takhle shaderem, to se mi taky nezdá, protože aby trvalo trošku. Máme drop tamhle, to je daleko, to vůbec nemá cenu se o to zajímat asi. Ne, že bych se teda vůbec o drop zajímal, protože jedna věc, která by mě mohla zajímat, Tommy Gun odstranili. A drop je tak v podstatě pouze na snajperky. Ale jsou nějaký pěkný lagy teda, to vám povím. Máme, kolik máme boostů? 6 boostů, 15 bandáží, 2 lékárničky, to je krásný. Mám nějaký místo ještě? Ještě malinko. V případě paniky vyhodím ty flashe, stun grenady.
Tady bývá taky auto někde, tamhle. To je vrak? Ne, to je pojízdný. Paráda. Plná nádrž. A můžeme se vydat vstříc gatce. Což není úplně nejlepší nápad. Takže to vezmeme cestou necestou. Polem nepolem. Naší dáčí. Wow, baby. Tady bývají lidi, to není dobrý nápad úplně. To taky není úplně dobrý nápad takhle. Přece jenom dáčia. Není k tomu odstavená. Ale vydrží všechno. Kam pojedeme? Já jsem chtěl jet s kruhem, co? Byla asi docela nuda, ale. Střelba se ozývá za námi. Respektive před námi. Vypadal jako člověk, ale asi ne. Jak se zmenší kruh? Kam se zmenší kruh? Ty kráso, škola, apartmány, no ty... Vezmeme to přes ruiny? Asi ne. Co? To letadlo to bralo přes ruiny. Tady to bude... Vyruinovaný už asi. Hele. Něco jsem zaslech. Ale nevím, jestli to bylo z baráku, anebo odkaď. Barák je zavřený, ale... Tam je sniper. Jo, tamhle záblesky. Tamhle, vidíte to? Trošku nadstřelil jsem. Asi si chlapec krapet káknul. A je dobře. A já budu takhle střílet. Akorát je trošku problém, že to auto je odkrytý pro něj. Není dobrý. A já hlavně nemám žádný skoup, to taky není dobrý. A přede mnou je spousta otevřeného prostoru. Ale je super, jak je vidět ten záblesk, to je super. To je jediná tak pozitivní asi věc na tomhle s tom střetnutí tady. Navíc, lidi mi půjdou asi do zadku. Au. Ani dobrý. Kde je kruh? Georgopol už je vyhnanej. Tam si myslím dal docela dost lidí. Týpek bude zalezlej, ten samozřejmě ví, odkud to šlo. Se ještě chvilku zůstaneme zalezlý, může ztratit zájem, o to sem koukat, třeba si budeme myslet, že už tady nikdo není, nebo že jsem změnil pozici, nebo něco. Tady si myslím, že pro lidi. A jak to vypadá? Tady to vypadá, že by odsaď někdo mohl jít.
Má se mít pešky. No, budeme muset jít pešky. Ono nám nic jiného totiž nezbyde, než jít pešky. No, můžeme jít autem, ale. Můžeme jít autem, pojedeme autem. Poběžíme. Já myslím, že stromy nás skryjou docela dobře. Tady někdo převrátil dáčů. Nějaký expert. Krásný. Teď si to tam jít prozkoumat. Ona mě bude čekat, to je to nejhorší. Už se uzavře. Se podíváme, zda někdo nepoběží s kruhem. Při nejhorším se vydáme nahoru asi zabít toho snajpera. Nebo spíš o to pokusit, to zní přesněji v mém případě. Tak co? Jo. Někdo šel. Ještě někdo? Wow. Tohle zahodíme. Tohle si vezmeme. Máš trojku batoh? Nemáš trojku batoh, škoda. Nemáš něco? Trojku helmu? Nemáš trojku helmu. Dvakrát tohle. Boosty nepotřebujeme. Co potřebujeme? Tohle nepotřebujeme teda. Tohle asi taky nepotřebujeme. 30 jich zahodíme. A... škoda, že to nevezme prostě ten počet, který jako můžu mít ještě. Jo, to vezmeme takhle. Bude stačit asi. Možná vezmeme ještě jeden. Tenhle ten, ať máme 4. A kompenzátor, to nemůžu dát. Co tam můžu dát na to, že tam nemůžu dát kompenzátor? Nevadí. Ty krávo, to je... to není úplně blízko ten kruh. Za 50 sekund. Jsem se možná měl vrátit pro tu dáču. Tyjo, tak to nás vypeklo teda. To je úplně na druhé straně. Ale jako úplně na druhé straně. To už dál být nemůže. Dělej. A jako pokud to nevezmu teďka hnedka, tak jsem stejně mrtvej. A jedna, jestli se schovám za strom, jestli po mně bude ten zádu střílet nebo ne. Prostě musíme rychle. No to každopádně nemám šanci doběhnout v kuse jednom. Bez použití nějakého dopravního prostředku. Tady ale nic není prostě za vozidla. Tady by mohlo něco třeba být na kraji.
Au, au, už se to blíží. Už se to blíží, au. Kouše to docela solidně. Máme 4 ty lékárničky, tak to by teoreticky nás mohlo lehce vyléčit. Mohli bychom to jako zvládnout asi třeba. Už nemáme. Tak. Energiťák by to mohl lehce kompenzovat jenom lehoulince s tím, že nám to bude přidávat rychlost ještě. Jo, to je tak, když vás vypeče kruh. A i občas bývají auta, ale jestli to riskovat. Úplně si nejsem jistý. Můžeme se podívat, až vylezeme tady na ten kopec, jestli to tam je. Tamhle motorka, super. Motorka sice úplně není nejlepší asi, ale lepší než nic. Každopádně na dohled by snad už nikdo být neměl. Všichni by měli táhnout pryč. Nikdo není tak blbej jako já, že tady zůstává. Že, doktorku? Střelba je stále slyšet. Tak to použij, chlapče. Tamhle se něco myhlo. A bude štěstí, když se nezabijem. A dojedeme v jednom kuse a když nezabije nikdo nás, protože tady bude lidí, jako, víte co? Musíme najít nějaký dobrý kryt. Jo, to není dobrý kryt, to už někdo vzal, sorry, já tam nejdu. Fuck, au. To taky není dobrý kryt. Tady není žádný dobrý kryt, si myslím. Bandáže. Já vím, devítku. Devítku. Vlevo někdo. Penkelery. Jít do baráku či nejít do baráku? Jsme přímo ve středu, což je blbý, protože všichni se budou stahovat k nám. Vpravo, vlevo, všude. A ještě pitomý letadlo před. Tamhle jeden. To bylo odsaď. To je blízko. To je moc blízko. Jsme na kraji kruhu přesně. Je blbé, že všichni budou... za náma. Má UMPčko.
Tak jsme se zase prokvěmpili k top 10, jako krása. Nervičky? Lehce. Trápí mě tenhle. Oni mě tak nějak trápí všichni, jo, protože... jsou všude kolem. Já teďka úplně... nevím, jestli změnit pozici. Nebo jako ne. Nebo jako jo. Sekund. A bude auto. A někdo bude. Je tady. Ty krávo, tam někdo vybral ten... ten drop. Tam bylo AVM-ko. Woo! To jsou masitý rány. Ne, to je M24. Wow. Dobře. Tam nejdu. Odkud se to zužuje? Tady. Tam jdeme. Aha, my jdeme tam. Odkud se to zužuje? Tak to jo, tyjo, já jsem byl úplně dezorientovaný. Wow. Wow. Někdo se blíží. Odkud to na mě střílel ten parchant? Hamle. To není dobrý nápad se tady přestřelovat se snajperem. Čumí na mě. Wow, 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 wow. A trefíš. Wow, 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 wow. Ten je moc blízko. Ten je z okna. Jo, tamhle, už ho vidím. Dva po mně jdou, to nestihnu. Ah, fuck. Aj, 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 aj. Nejčí chaos nakonec. No, ano. Stane se. Ale jo, to by šlo, no. Zase se do toho třeba dostat trošku. Když to člověk nehraje, to hraju jednou za dva týdny, tyjo, tak to není úplně ono. A to bude pro dnešek všechno, já vám moc děkuju za pozornost, že jste sledovali tohle video ze hry PlayersUnknown's Battlegrounds a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.